Křištíkové nemůže být přímo v kinosálech Centre Pompidou. Když jsme viděli, že se podmínky nijak výrazně nezlepšují a Centre Pompidou se neotevře, rozhodli jsme se celý program přesunout na internet. Projekce jsou tak online a pro všechny zdarma. Dodává Julien Farang, vedoucí filmového programu v pařížské knihovně BPI v Centre Pompidou. Aktuálně Česká televize zařadila do svého programu i 2 nové snímky Heleny Křištíkové, Ester a Karolína, kterými navázala na velmi úspěšné pokračování časozběrných dokumentů. Z Paříže Marie Sikorová, Radiožurnál.